Davide, dneska nepovedený utkání, první prohra doma, kde bys viděl hlavní příčiny? Tak v prvom rade Litvinov hral veľmi dobre, mají skvělého brankára, my jsme se snažili tlačit do nich a on všetko vychytal, prostě hráli dneska dobre, my jsme se snažili a mali jsme tam šance, neprešlo to tam, no a nevadí, musíme myslet už na další zápas. Co do těch dalších zápasů zlepšit právě v té koncovce, kde se vám nedařilo, hlavně na začátku zápasu, kdy jste měli velký tlak? Máme tlak, máme šance, já právě treba být trpezlivý a máme nové mužstvo, je veľa nových hráčov. Jedna lajna je ostala po kope, treba, aby se to trošku sadlo. Na začátku sa vyhrali zápasy, teraz sa prehrali, ale vôbec netreba byť negatívne, treba práve, že pozitívne, treba tvrdo makať a na tréningoch treba pilovať tú strelbu a ja si myslím, že keď budú šance, čo je základ, že keď sú šance, to je to dobré, tak tie góly prídu. Mluvil sa o sestavě, ty sám nastupuješ ve třetí formaci s Rudou Červeným, s Tomášem Knotkem, jak ta spolupráce funguje, jak se ti v ní líbí? Tak hráme krátko spolu, prostě já jsem začátek sezóny vynechal pre zranění a trošku to trenér mieša, no, hľada tu ideálnu zostavu, ako povedal, uvidíme, no, čakáme, že kto si s kým sádne a ja si verím, že čím skore si to sádne a bude to, sú tam aj dobré akcie, sú tam, je tam tá súhra aj vychádza, niekedy to trošku hapruje, ale to musí aj veľa nových hráčov proste v útoku a musí to trošku sádnuť a treba byť trpezlivý a keď nás tak fanklub bude hnať dopredu, myslím si, že to obujeme tie víťazstvo. Na konci tam byl k vidění kuriozní moment, kdy to Pavel Francouz zkoušel přes hřiště do prázdné brány. Zažil jsi něco podobného na vlastní kůži, že bys byl přímo účastníkem takového zápasu? Teď si nespomínám, ale Francouz je výborný brankář. Já ho poznám trošku, už jsme proti sebe hráli a nech jsem to tak povedal, ale za ten výkon si ten gól zasloužil, ale je to skvělý brankář, prostě drží Litvinov a klobuk dole. No dneska jsme možná vyhrali na něm.